Nebývalé množství masek i diváků se prošlo v sobotu centrem Hodonína. Tradiční fašang se letos opravdu vydařil. Pomohlo tomu i krásné slunečné počasí. Nezvykle velké teplo neskazilo ani tradiční dopolední fašankovou zabíjačku. 350 porcí, které byly nachystány, tak v 11 hodin byly snězeny a opozdilci, kteří chodili později, se marně dožadovali tlačenky tři dalších pochutin. Nicméně zbyla na ně teda pouze polévka, které bylo hodně, která se rozlévala zdarma, tak jako i v minulých ročnicích. Hlavní oslavy se samozřejmě odehrály v ulicích, kde bylo hodně veselo. Tradiční masky medvěda nebo smrtky doplnily i ty nezvyklé, jako třeba tygr, kombajn nebo televize. Především se popíjelo, zpívalo a tančilo. Musím říct, že letos mimořádně přišlo vícero masek, i ten průvod byl početnější, ale převládaly masky, to znamená, že lidi to zajímá, lidi to baví a když se k tomu vyjde opravdu takové dobré počasí, tak to potom stojí za to. Přestože průvod se pohyboval jen v centru, chodil několik hodin. Na každé ze zastávek bylo řádné pohoštění, ať už šlo o knihovnu, muzeum nebo radnici. Jelikož pořadatelem je v Hodoníně kulturní dům, nemohl chybět ani doplňující program, který se odehrál už dopoledne. Vystoupil dětský soubor Polajka a soubor Dubinka, hrála cymbalová muzika Galán. Zábava pokračovala až do tmy, ostatně jako všude v regionu, kde masky vyrazily do ulic. V Hodoníně skončila večerním programem, ve kterém se představilo více než 100 krojovaných. Myslím si, že letošní fašang je vydařený a můžeme se těšit na příští.